Garden Horizons, neboli Grow a Garden 2, jak tomu mnozí říkají, je teď dost populární, takže tady je druhý díl. Jak můžete vidět, dost jsem toho nafarmil, mám tady ty 4 jabloně a tady tu Ember Pine, která mi padla z nějakého free seed packu, a tady to Dawn Fruit, což je za kód. Tady to je taková, tady to je úplně celý strašně hustý, ale můžeme to zatím všechno sebrat. OK, mám 150 000, mám teď 60 000. Taky jsem získal ten super sprinkler, který mi udělal takhle velkou jabloň a tady ty 2 velký stromy. Tady na obrazovku vám teď dám všechny kódy, které jsou v této hře. A jeden kód tam je, že se musíte připojit do grupky. Tady update, přidal se tady mango za 10 minut. To fakt nemám. Ale nikdy jsem jako nezažil, že by tady bylo něco lepšího než tady rose, jo. Máme tady nějaký počasí, tady to je sandstorm, takže písečná bouře. Tohle nevím teda, jestli tady bylo, ale to je nějaký botanist, takže u téhle borky si evidentně můžu appraisovat krop. Takže vám tady něco zkoumá a my můžeme donést nějaký ovoce nebo nějaký jako sazenice. Potřebuje snowy or chilled, to tady zrovna nemám. Jak tady mám ještě hodně co objevovat. Já bych teď zkusil vzít třeba tady ten Dawn Fruit, můžu jít za tou týpkou a může mi to appraise 722. Tak nic se nestalo, tak můžeme to znova, dokud mi něco nepadne. Protože nic sám nepadá, takže to radši prodám, než utratím všechny moje peníze. Ale už nám skončila písečná bouře, takže teď si můžu tady sebrat všechny moje květiny. Kámo, 140, možná jsme podívat ještě tady do Gear Shopu, snad tam bude nějaký sprinkler. Je tady turbo sprinkler, mám ho koupit za 60 000, já ho koupím. No tady je týpek, který má 287 milionů, tak počkej, já se jdu podívat na jeho zahradu. Když se mi nenačítá, tak tenhle týpek, kámo, to mě zajímalo, jak on to hraje dlouho. Ale teď máme tady ten sníh, takže sněží a může mít snowy a chill. Takže chtěla ta borka za mutaci. Snowy a chill. Jo, to je tady z toho. Tak možná i splníme tenhle první quest. Je tady 2x apple seed. Moje mushroomka je chill. Tady ta. OK, dali jsme jí to. My jsme z nic nedostali. Zeptáme se tady toho borce, jak tohle funguje. Já jsem jí něco dal a ona nic, prostě si to jenom vzala. Ale proč mi za to nic nedává? Je to scam. Jo, takhle. Já jsem jí dal už těch věcí 0,77 kg a ona potřebuje 1,50. OK, tak jdem jí dát všechno, co mám. A potřebujeme ještě půl kila těch věcí, kámo, to je strašně těžký. Vypadá to, že teď asi budu čekat. OK, máme tady konečně něco dobrého, mám tady 1 plumu. Já nemám to potato seed. Jo, 115. Potato seeds. Let's go, máme to. Hele, já si dám takhle super sprinkler. Dáme si potato seed, ten si dáme tady trošku dál od toho. Tak, teď si sem dáme tady tu plumu. Wow, ta pluma teda roste, ale je to až za hodinu, co to vyroste, OK. Potom tady nasadíme nějaký ty apple seedy. Co se tady děje? A mám tady korn, který je Starstruck. To má 6,5x cenu. Já vezmu tady ještě pár věcí a jdem pryč, jdem to prodat. Tak, jdem to prodat. 374 000, kámo, máme 500 000. Já se jdu vykoupat. Jo. Proč si to odhodilo? OK, kámo, tady to je úplně jungle. Kámo, proč jsem to řekl anglicky, prostě džungle. Tady ta džungle mi podle mě fakt vydělá 1 000 000, kámo. Tak teď se teprve uvidí, jestli jsem milionář nebo ne. Kámo, ještě mi chybí, kámo, málo, už ani ne 100 000, už jenom 50 000. Splnili jsme quest a jdem si pro to. Máme je tady, takže první. Prosím, ne to nejhorší, OK. To je rare, myslím. Jo, birch, ale pojď druhý. Kámo, pojď ještě něco lepšího. Ne, to je to nejhorší, ne, prosím, ne. Takže tady to by bylo pro dnešní video všechno. Pokud chcete další díl, napište komentář nebo dejte like, odběr a dalšího videa. Čus.